Dobrý den, uběhl týden a já vás opět vítám u mého videa, ve kterém bych vám chtěla říct, co jsem přečetla za minulý týden a ještě možná toho budu mít více na srdci, než jenom to, co jsem přečetla. Využívám trošičku lepšího počasí, nebo spíše toho, že hlavně, že neprší, ale vidím nad sebou hodně mraku, takže nevím, jak dlouho to vydrží, proto jsem se rozhodla využít té příležitosti toho počasí a video natočit honem rychle, aby prostě, nevím, to počasí je naprosto nevyspytatelné. Začnu hned knížkama, které jsem přečetla. Času v poslední době mám hodně málo. Mám hodně práce doma i v zaměstnání, takže na to čtení opravdu si hledám chvilky, vlastně kradu si chvilky mezi prací a taky trošičku místo toho spánku. Ale něco jsem přece jenom přečetla a teď vám ukážu. Jako první knížku jsem přečetla knížku Nimbus a kdo mě sleduje pravidelně nebo pořád nebo prostě díl, tak ví, že já jsem četla už první díl tady této knížky, k tomu předcházela knížka Smrtka. Já jsem byla ze Smrtky naprosto unešená, nadšená. Za mě to byla nejlepší knížka loňského roku, prostě Smrtka byla pro mě top. Na Nimbus jsem se hrozně moc těšila. No a to se právě nemá. To se nemá, já to vím. A vždycky je lepší, když člověk neočekává nic, než když očekává moc. A tak toto dopadlo i tady s touto knihou. Bohužel, já neříkám, že je to špatná knížka, ani že byla o moc horší než Smrtka, ale prostě Smrtka byla lepší, byla mnohem lepší, Smrtka byla akčnější, napínavější a prostě četla se jedním dechem. Když to Nimbus, ten je hodně pozvolný, hodně nám tu popisuje ten svět v té době a právě to je asi hodně odlišné od Smrtky, která se prostě zaměřovala jenom na ty smrtky a na to, co se prostě dělo kolem nich, když to tady nám už tato knížka popisuje celý ten svět, jak je to tam rozdělené, různé ty státy, jak ten Nimbus jakože vládne, tak jsou tu pasáže, kdy ten Nimbus jako přemýšlí, a tím nám zase osvětluje celou tu říši, dalo by se říct, nebo tu zemi v té době. Je to zajímavé, opravdu nám to hodně rozšíří obzory a zjistíte, jak to vlastně funguje. Jo? Protože té smrce vůbec nebylo popsané takové ty nuance té země, jo, že prostě opravdu je to velice různorodé, ten Nimbus dělá různé pokusy, jako by s lidma, no. Aspoň mě to tak připadalo, no. Řekla bych, že ta knížka začala být jakoby podobná Smrtce tím stylem a tím spádem až tak od poloviny knížky a to už potom, jo, to už se potom četlo jedním dechem. Konec je šokující, naprosto šokující a opravdu velmi otevřený a určitě všichni, co dočtete Nimbus, tak budete nešťastní, že není hnedka další díl, který bez tak bude tak až za rok, ale fakt by bylo lepší i pro mě, kdybych počkala, až vyjde ten další díl a mohla si to číst všechno pěkně po sobě. Ale já jsem dala teda jenom 4 hvězdičky, protože to opravdu nedosahovalo té super kvality Smrtky. Přesto ta knížka, pokud jste četli Smrtku, tak budete toužit si přečíst Nimbus, to je úplně jasné. A i když půlka té knížky byla taková fakt pozvolná, tak nás zase opravdu seznámila s širším
a i druhém různých lidí, jo, tam, to jsme prostě dřív fakt znali jenom ty smrtky a jinak nic. Tady je to opravdu hodně, hodně, a jenom teď si to musím všechno zapamatovat až do toho dalšího dílu, protože pak budu tápat v paměti. Takže za mě nimbus malinko slabší než smrtka, přesto hodně lidí třeba na databázi knih, nebo dokonce i moje dcera Lucka si myslí, že nimbus je lepší než smrtka, jo? Takže zase 100 lidí 100 chutí. Tím pádem já tu knížku nemůžu nijak ponížit, protože pro některé lidi je lepší než smrtka. Já mám radši, když je knížka trochu akčnější a svižnější a takové to zasvěcování do toho systému, jak tady bylo, taky to bylo docela, podle mě, tak v uvozovkách politiky docela dost, politiky té doby, a ten Nimbus sám měl takové zvláštní filozofické až názory a otázka je, jestli on to všechno uchopil správně, nebo připadalo mně, že se mu to trošičku vymyká z pomyslných rukou, protože Nimbus je mozek asi nějaký spíš jakože mozek, no, ale umělý mozek, no. Nějaká umělá inteligence, asi tak, takže já tady už plácám nesmysly. Prostě určitě vám nebudu říkat, o čem Nimbus je, jakože blíž, protože bych spoilerovala smrtku, takže to ne. Ale určitě, kdo četl smrtku a líbila se mu, neočekávejte nic a třeba budete ještě víc spokojení, než jsem byla já. Takže to byl Nimbus. Jako další knížku, tady mám knížku Holčička, kterou tam nechali. Já jsem tady tuto knížku dostala od nakladatelství Fortuna Libri, od paní Hedviky Mojžíšové. Já moc děkuji, ona je strašně hodná a já co si vlastně vymyslím, to ona mě pošle. Až se stydím, jo, prostě opravdu ona, tato knížka úplná novinka nebyla, já jsem si přesto o ní napsala, poprosila jsem, jestli by si mohla přečíst, protože mně se hrozně líbí ten název, on evokuje úžasnou knížku a i ta obálka je krásná, takže já jsem opravdu toužila si tu knížku přečíst. A musím říct, že jsem si předtím vůbec nečetla anotaci, ale tak nějak bez té anotace mě napadlo, jo, podle té obálky, o čem by to mohlo být. Takže jsem čekala srdcerivný příběh, dojemný příběh. Ta knížka je o holčičce, kterou tam nechali. Odehrává se v Rumunsku a začíná, když v Rumunsku začíná druhá světová válka, což podle mě je to tam o nějaký ten rok později, aspoň tak jsem to pochopila. Já se přiznám, že jsem o Rumunsku a o válce v Rumunsku nevěděla nic. Tady jsem se teda dozvěděla opravdu docela podle mě závažné věci, které jsem asi měla vědět dávno. Když jsem to třeba řekla mojemu tatínkovi, tak ten mě řekl, že to je jasné, on to věděl, že Rumuni prostě byli šli na ruku Němcům, nebo jak bych to tak řekla, prostě Rumuni byli svým způsobem jakoby trošičku ochráněni od té války, protože oni se přidali k Německu. No ale samozřejmě je tady opět, jak bych to řekla, hon na Židy, jo, prostě Židi to tu mají opravdu těžké a skrývají se a právě takový židovský pár se snaží uniknout právě, že před nějakou deportací nebo tak, ale mají dcerku. Jenomže prostě tříletá holčička se prostě k tomu útěku se nehodí, nebo prostě nemůžou ji vzít sebou, nechají prostě v nějakém domě, činžovním domě někde na Pavlači nebo tak někde prostě nepřímo
někde v chodbě, já přesně nevím, prostě nechají jí a utíkají a skrývají se. Holčičku tam najde nějaká sousedka a dá jí do sirotčince. No a dalo by se říct, že pro tu holčičku tady toto bylo úplně to nejlepší, co se mohlo stát. Její rodiče se skrývají a posléze utíkají. Utíkají ze země. Ale holčička se dostane do sirotčince, kde ji adoptuje bohatý manželský pár, který má všechno. Všechno, oni jsou hodně bohatí, jenom nemají dítě. Takže vlastně k tomu, aby měli úplně všechno, potřebovali holčičku. Holčičku pojmenují Natálie a ona jim dělá opravdu radost, oni jsou s ní šťastní, tvoří nádhernou šťastnou rodinu. A oni ochraňují od těch válečných růst, protože peněz mají dost. Takže mě tady v této knižce tak nějak evokovalo to, že oni se prostě měli jak kdyby dobře, jo. Což mě úplně jako nepřijde jakoby takové spravedlivé, jo. Já nevím, já jsem přece jenom člověk dělnického původu, takže mě to úplně nešlo k srdci, že prostě lidi se měli zlé, ale prostě v Rumunsku bohatí lidi se měli dobře, prostě až moc dobře, jako nějaké kožichy, šperky, jídla dost. Dobře, je to fajn, někdo se aspoň ve válce měl dobře, nebudu to řešit. Ale válka skončila, jak víme všichni, Rumunsko se stalo částí východního bloku a samozřejmě rodina, která je bohatá, byla silně perzekuovaná, takže oni začali trpět, až vlastně když skončila válka a nastoupil socialismus, komunismus, něco takového. Já doteď přesně nevím, jak to teďka v historii jako se pojmenovává. Prostě nastolila totalita, byli pod nadvládou Sovětského svazu a tato bohatá rodina se dostala do, prostě zebrali jim dům, jo, začali prostě fakt hodně, hodně šikanovat, tak jak to asi všichni víte, jak to bylo. Není to poprvé v knižce, je to hodně často teďka, toto téma je hodně časté, tak asi. Takže oni se měli hodně špatně, tatínek vlastně nemohl sehnat práci, vlastně Natálie chodila jediná do práce, nějak tu rodinu živila, oni žili v jednom pokoji a bylo to tam hodně zlé. A musím říct, že všechno, co vám říkám, vypadá, když vám spoilerovala celou knížku, ale toto všechno je v anotaci. Jo? A ono je toho v anotaci ještě víc, dalo by se říct, že celý konec až. Takže když si přečtete anotaci, tak budete vědět víceméně všechno. No. Ale já vám to asi řeknu, protože už jsem se takto rozpovídala. Takže možná, že kdo knížku chce číst, tak by mě neměl poslouchat, teďka už radši už vůbec. No ale Natálie prostě ví o tom, že je adoptovaná a nějaký přítel té rodiny, kterému oni pomohli ve válce, tak je vysoký funkcionalista komunistický a on prostě nabídne Natálii, že jí pomůže dostat se z Rumunska, dostat se prostě ven za železnou oponu prostě a najít její biologické rodiče. No, tím to ukončím. Ona se musí rozhodnout, co a jak. Já teď řeknu, co já si o té knižce myslím, jakože já osobně. Ta knížka mě dala hodně v tom, že jsem zjistila, jak to chodilo v Rumunsku. Když jsem manželovi to povykládala, tak jak já vám teď, tak on mě, a řekla jsem mu, že na mě teda nepůsobila až tak drasticky, jak jsem čekala a tak podobně, tak on mě řekl, ty bláho, ale víš, jak to měli v tom Rumunsku těžké za toho Čaučeska? Jo, tam to bylo drsné, ne jak u nás. Tam to bylo sakra drsné. Až mě toto on řekl, tak teprve na mě ta knížka zapůsobila, jak měla. Prostě ta knížka je napsaná strašně zvláštním způsobem.
Ona je napsaná jak velice dobrá slohová práce nebo nějaká maturitní práce. Ona vystihuje všechny ty historické fakty, ona vystihuje tu rodinu, vystihuje ten děj, vystihuje všechno, ale co mě nedala? Vůbec mě nedala emoce. Žádné emoce. Já jsem prostě nebyla jsem dojatá, nebyla jsem smutná, nefanděla jsem nikomu, jo. Já jsem prostě nesympatizovala ani s tou rodinou, mě ani nebylo líto, já prostě nic to ve mně nevyvolalo, mně to bylo jedno. Já jsem sice tu knížku přečetla, ale prostě knížka, která ve mně nevyvolá emoce, touhu číst dál, není dobrá knížka, není pro mě dobrá knížka. Ta knížka má na databázi knih úplně super hodnocení, samé dobré hodnocení, úplně výjimečně tam nějaké menší hodnocení. Ode mě dostala 3 hvězdičky jenom za to, že jsem se v ní něco dozvěděla. A druhá věc, že ta knížka je, dalo by se říct, podle pravdy, protože na konci jsou fotky. Jestli to uvidíte. A na konci v doslovu je napsané, že vlastně autorka popisovala příběh svojí babičky. Ale bohužel ta autorka a ta babička žila pouze jenom v té adoptivní rodině. Biologické rodiče si už tady autorka vymyslela, takže příběh je trošičku smyšlený a trošičku podle pravdy. A to je právě to. Tady se popisovalo hlavně o tom, jak ona žila s biologickýma, teda, no už tady blbnu. Hlavně se popisovalo, nebo skoro jenom se popisovalo, jak žila jenom s těmi adoptivními rodiči. O tom, jak biologičtí rodiče ji třeba hledali, nebo jak strádali, jak žili oni, jo, co se dělo, jestli nějakým způsobem třeba se snažili hledat, jaké měli překážky a podobně. To je tu minimálně, to tu je skoro to tam není, no je to tam, ale je tomu daný strašně malý prostor. Takže to mě tam asi hodně chybělo, protože víte, já si myslím, že soucítila bych víc s těmi biologickými rodiči, jo. Ale třeba co je zajímavé, co mě ta knížka zase dala, co se mně líbilo na ní, že jsem se dozvěděla, že oni rumunská komunistická vláda, normálně kšeftovala s lidma, prodávala lidi židy za peníze do Izraele. Když prostě zaplatili dost, já nevím kolik, ale hodně, tak dala prostě židům vízum a ti mohli odjet. A to zase dělalo prý problémy v Rumunsku s ostatními lidmi, vyvolávalo to větší antisemitismus, protože v Rumunsku bylo jenom určitý počet víc samozřejmě, no a když se dala většina víc židům, to nikdo nevěděl, že je to za peníze, že? Tak ti ostatní byli naštvaní, to je jasné. Takže ta knížka má výborné hodnocení, spousta lidí tam píše, že je to dojemný, nádherný příběh. Mně to tak nepřišlo, ale dozvěděla jsem se tu hodně, hodně věcí, které jsem vůbec netušila. Takže to je velice pozitivní pro mě, za to jsem ráda. Ale že by to byla knížka, jako, kterou bych nemohla odložit a úplně byla natěšená, jak to dopadne a tak, tak to ne. To by mi prostě to nevyvolalo emoce. A teď, teda když jsme u této knížky a poněvadž jsem mu dostala, tak já myslím, že vůbec se nebude Hedvika Mojžišová zlobit, když já tu knížku teď nabídnu jako soutěžní. Já bych chtěla udělat teďka soutěž o tady tuto knížku. Kdo si ji chcete přečíst i po tom, co jsem já o tom mluvila, tak jak jsem mluvila. Máte zájem si ji přečíst, tak mě napište mě do komentářů, stačí tam napsat, nemusíte vůbec psát, jak se vám video líbilo, nic takového. Není potřeba, stačí, když tam napíšete jenom slovo holčička. Ze všech, kteří budou mít ve svém komentáři slovo holčička, nebo chci soutěžit o knížku holčička,
tak budu, tak vylosuju jednoho. Ale mám jednu malinkou, možná velikou podmínku. Já bych chtěla, aby ten, kdo tu knížku získá v soutěži, aby si ji přečetl. Dala bych třeba limit do konce listopadu. Soutěž bych nechala běžet třeba do 15. října, takže byste na to mohli mít měsíc určitě. Takže jestli ten, kdo tu knížku teda opravdu chce si ji přečíst, tak aby ji opravdu přečetl a od 1. listopadu do 10. prosince mě napsal do soukromé zprávy, nebo na mail, nebo na Instagram, jak se mu knížka líbila a proč. Včetně spoilerů. Proto to nechci, abyste mě to psali pod video, ale jako soukromou zprávu. Takže vyhlašuji soutěž o tady tuto knížku s podmínkama, o kterých jsem teďka mluvila. Ano? Kdo chce vyhrát, tak jenom pod podmínkou, že si ji opravdu přečte a že mě napíše, jestli se mu líbila, nelíbila, po případě proč. Jo? Takže kdo si na toto troufá, na takové těžké podmínky, tak mě napište a já vám knížku pošlu. Takže to byla holčička. A jako další knížku mám knížku, kterou jsem dostala z nakladatelství Kosmopolis od Barušky Sencové a je to knížka V mysli vraha. Ta knížka mě nadchla a já jsem konečně po dlouhé době četla super detektivku. Tato detektivka se povedla, je originální, napínavá, má skvělé hrdiny, sympatické hrdiny. Příběh začíná tím, že se v Chicagu najdou ženy zabité, které jsou nabalzámované. Což je na tom zajímavé a překvapivé a chicagská policie si to nějak neumí vysvětlit, úplně si s tím neví rady a proto dostane na pomoc, jako jenom na pomoc, jako poradu, forenzní psycholožku Zoe a agenta FBI. Tito dva mají pomoc poradit té policii, jak postupovat dál. Zoe je obdařená tím, že ona se dokáže vcítit do té mysli toho vraha. Ona má výbornou představivost a proto ona tak nějak dokáže rozklíčovat, co on si myslí a podle toho vlastně profiluje tady ty pachatele. Oni teda pomáhají policii, ten případ je komplikovaný, evokuje jim případ nějaké, který se stal před 19 lety a Zoe dostává podezřelé zásilky, o kterých ale nikomu neřekne. To je všechno, co jako bych mohla říct podle anotace. Ale Zoe je tak strašně chytrá a ona je tak chytrá, že mě úplně to bralo dech a jak je chytrá, tak ona se s nikým nepáře, jo? Takže to se mně taky líbilo, jak ona prostě, jak si je sebejistá a chytrá. Přitom ona má ze svého dětství trauma, něco se jí stalo právě před těmi 19 lety a tam vlastně její jakoby dráha, dalo by se říct, se forenzní psycholožky začala. Tady v té knížce jsou jakoby dvě časové roviny, právě jako vzpomíná Zoe, co se jí dělo právě v jejich 14 letech a současná linka. To se tak střídá, že vždycky, když jsem četla jedno nebo druhé, tak vždycky, když to skončilo, tak jsem byla tak trošku jakoby rozladěná, že čtu zase to první, jo. Takže když jsem četla její dětství a ta kapitola skončila a zase jsme byli v současnosti, kde se pátrá po současném vrahovi, tak jsem vždycky byla rozladěná. Já bych chtěla číst tam to, nejradši bych to tak přeskakovala a četla bych pořád jenom to dětství. No ale zase, když jsem skončila s tím, co se děje, jak hledají toho vraha, tak zase jsem byla rozladěná, že zase bych nejradši pokračovala s tím. Takže když je to takto rozdělené, takže vás to opravdu nutí číst dál a dál, protože chcete vědět všechno. A navíc je to ještě proložené kapitolama právě, kdy tam
figuruje ten vrah a to, co on si opravdu myslí a proč to dělá. A to je fakt teda taky zajímavé. Musím říct, že takto originální a super detektivku, která nemá hluché místo a opravdu vás takto napne, jsem fakt dlouho už nečetla. Jo, není tu žádný, já nevím, vyšetřovatel alkoholik a na práškách a nic takového, prostě pěkně to jde, život tak, jak má být, jo, každý máme nějaký ten stres, každý máme nějaký problém, jo, náš agent FBI má dědečka, který je trošičku popletený a musí ho hlídat, má kocoura zlobivého, mají nad sebou nadřízenou, která je podrží, ale taky jim dokáže vynadat. Prostě všechno zdravé vztahy, jo, to se mně taky hrozně moc líbilo. Jo, že tam prostě neřešíme nějaké politické bojůvky, v práci, vztahové boje, nic takového, prostě všechno je rozumně a napínavě a skvěle popsané. Za mě tato knížka je úplně luxusní a měl by to být první díl z nové série, takže já se moc těším na další díly. Luxusní knížka. A jako poslední knížku jsem knížku poslouchala a je tentokrát ji mám. Je to audiokniha Africká zima od Tomáše Šepka. Takže mám takové krásné CDčko, které mám tady dokonce podepsané, nevím, jestli je to vidět. A jak vždycky říká Luboš, tak tuto knížku, tuto audioknihu čte Lukáš Hlavica, což já většinou u audioknížek neříkám, ale tady si to teď můžu přečíst, takže to můžu říct. A je to naprosto skvěle načtené. A Africká zima se odehrává v Jižním Sudánu s Lékaři bez hranic. A musím říct, že já už jsem četla třetí knížku nebo poslouchala od pana doktora Tomáše Šepka a řekla bych, že tato je podle mě nejlepší. Mně připadá, že on se tak trochu vypracovává a píše líp a líp. I když on o sobě říká, že není žádný spisovatel, tak podle mě píše úplně špičkově, jo? On prostě dokáže mít nadhled, dokáže mít černý humor a dokáže nám to hodně přiblížit. A tady v této knížce nám říká i něco víc, má prostě nějakou nadhodnotu, protože on už tady nám jenom nepopisuje to, co se děje, jak operuje, ale popisuje nám tu i takové ty lidské hodnoty a své myšlenky a možná nás to trošku osvítí. Takže já smekám nad Lékaři bez hranic, nad panem doktorem Tomášem Šepkem, já smekám. Já ho mám ráda hodně jako člověka, i když jsem ho viděla jenom asi dvakrát na Světě knihy, ale už tam na mě super zapůsobil. To, co dělá, je úžasné. Jenom co bych si přála a moc bych si přála, kéž by takový lékaři byli i v našich nemocnicích a se stejnou péčí, když mají lepší vybavení, se starali prostě o naše lidi, o naše nemocné. Bohužel já mám zkušenost takovou, že nejsou všichni takoví. A když to člověk poslouchá potom, že jak prostě tam se strašně snaží a dávají první, poslední, spánek žádný, pomalu jídlo žádné a u nás mají všechno a já vím, že těch nemocných je hodně a personálu je málo, ale občas mě nad tím zůstává rozum stát, jak se to jedná u nás s lidma nemocnýma. Vy víte, že Lucka moja je taky nemocná hodně a tahne se to roky a neřeší se nic. I když už zřejmě znají diagnózu, neřeší se nic. Jo, já chápu, že u to neohrožuje na životě, ale už dobrých 5 let nejméně ten její život je nekvalitní. Jo, nemůže pracovat, nemůže studovat, nemůže žít.
Ale tak to už je jiná věc. Musím doufat, že na ten můst stojí spousta andělů i nad ní a že nakonec to dobře dopadne. Jako i kdybych takto nedoufala, tak bych se asi zhroutila. Jinak to nejde, než opravdu doufat, že se to všechno zlepší, protože ta její diagnóza není taková, že by se to nedalo zlepšit. Jenom je potřeba postoupit operaci, která se neustále oddaluje. Ale to jsem odbočila. Africká zima, nádherné, dobře se to poslouchá, výborně je to načtené, takže děkuji všem, kteří se na knižce podíleli a věřím, že autor pojede určitě na další misi, takže budeme mít určitě další knížku. Takže to bylo všechno, co jsem přečetla za ten týden od minulého videa a teď bych vám chtěla ještě něco říct, o něco vás požádat. Všichni asi ví, kdo mě sledují, že já jsem na začátku roku četla knížku Hluchavky od Luboše Pandy a že mě se knížka hrozně moc líbila. Ta knížka vyšla, on si ji sám vydal, takže těch kusů bylo málo. A myslím si, že už ani možná žádná knížka teďka koupit nejde, nevím. Ale Luboš spustil akci nebo projekt, jmenuje se to Hit Hit. Určitě možná někteří jste ten projekt už zaznamenali, protože já jsem se snažila to sdílet na facebookových stránkách, na různých skupinách a podobně. Přesto, koho to ještě minulo, tak tomu bych chtěla tady tento projekt ukázat. Pod mojím videem dám na ten projekt odkaz. Když si ho rozkliknete, můžete si všechno přečíst o tom, jak kniha vznikala. A proto, aby se mohla vydat další náklad, tak je potřeba vybrat nějaké peníze. Když ten projekt rozkliknete, jsou tam možnosti, nemusíte se toho vůbec bát, jo, protože když to rozkliknete a budou tam možnosti a vám nebude žádná vyhovovat, tak to zase zavřete a nemusíte přispívat nic. Jsou tam možnosti 50 korun pro dobrý pocit a potom nějaké 300 za knížku. Když si prostě, pokud chcete si koupit tu knížku, kliknete na těch 300 korun, zaplatíte těch 300 korun. Když se ta částka vybere, knížku dostanete. Když se ta částka nepovede vybrat, tak se vám peníze vrátí. Nemusíte se vůbec bát, že byste o něco přišli. Ale když té knížce pomůžete, aspoň těma 50 korunama, bohužel na to, aby se to vybralo, je strašně krátká doba, takže od teď, co teď video já vydávám, tak jenom už 20 dnů. Jenom 20 dnů a je tam opravdu vybrané asi 10%, což je málo. Je potřeba vybrat celé, jinak projekt zkrachuje. Takže všechny, prosím, za Luboše, já nevím, já vím, že ta knižka je prostě skvělá, že hodně, hodně dokáže dát, je čtivá a ještě se dozvíte spoustu věcí. Já jsem se s takovou knižkou ještě nesetkala a já ji opravdu můžu doporučit všem. Já to doporučuji opravdu upřímně, vůbec mě o to Luboš nepožádal, nikdo mě o to nepožádal, naopak já žádám kde koho, ať o to o té knižce víc mluví a ať se, prostě já bych strašně chtěla, aby se ten projekt povedl. No, knižka si určitě zaslouží, aby byla víc čtená, aby měla více čtenářů a moc mě mrzí, že opravdu ti velcí youtubeři vůbec nezaznamenali, nevím, jo, vůbec šla mimo ně, nepouští se do čtení ani do knížky, moc to nechápu. Vím, že mě s tímto videem předběhl Marek, protože jsme se o tom bavili, tak ten už video vydal na podporu této knížky a já prostě jako pokud můžu, pokud jenom malinko pomůžu, tak tuto knížku doporučuji všem a prosím prostě za podporu toho projektu.
někdo mě řekl, že si Luboš měl to takto propagovat sám. On asi, já nevím, on natočil to video, které, když to rozkliknete, tam je, ale jestli jemu skromnost nedovolí, já nevím, jo. Prostě ono to není lehké propagovat sám sebe. Takže já, pokud bych mohla pomoci, hrozně bych si přála, aby se ta knížka vydala. Já sama vidíte, že knížku Výtisk mám, dokonce s věnováním, přesto jsem tam odklikla, že přispívám a klidně si další knížku vezmu a někomu ji daruju, to vůbec není problém, já mám kolem sebe spoustu lidí, kteří to ocení. Takže pokud knížku máte, chcete ji třeba někomu darovat, nebo ji nemáte a tak podobně, je potřeba, aby prostě ten projekt vyšel a aby ti všichni, co už do toho investovali a čekají na tu knížku, tak aby nedostali zpátky peníze, protože každý určitě to tam nedává s tím, že třeba projekt nevyjde, ale většina lidí si myslí, že to tam dává, že doufá, že tu knížku mít budou. Takže fakt, jako dívá se na mě ne za stolik lidí, jak třeba na Jirenku z Knihánkova, já vím, ale kdyby i ti moji diváci byli hodní a poslali jenom těch 50 korun, tak by to pomohlo. A myslím, že 50 korun není zas tak moc, za ten dobrý pocit to opravdu stojí. Takže to je prostě poslední, co jsem vám chtěla říct. Mě to prostě nedá spát, já se snažím tu knížku propagovat, kde se dá, vy to víte, že jsem o ní mluvila, ještě žádný projekt nebyl, jo, a vůbec jsem nepotřebovala ji propagovat. Ta knížka je fakt skvělá, doporučuji a pokud můžu, tak prosím za to, aby ten projekt vyšel. Ale myslím, že už víc v mých silách není, co bych mohla udělat. Takže tak, tím bych dneska skončila. Myslím, že toho bylo dneska docela dost. No teď tady začal hluk šílený, že? Slyším sanitku, pejsky a podobně. Takže bude nejvyšší čas skončit. Děkuju moc, že se na mě díváte. Budu ráda, když se zapojíte do soutěže, když pomůžete projektu, když mě cokoliv napíšete. Víte dobře, že já si to hrozně ráda čtu. Napište, jak se máte, co čtete, jestli se vám některá z knížek líbila, už jste ji četli, nečetli, těšíte se na ní, nebo netěšíte, nebo nehodáte ji vůbec říct. Mě každý ten komentář baví a těší. Takže za to moc děkuji. Děkuji, že jste se na mě dívali až na úplný konec. Já teda se přiznám, že mám po dvou nočních, takže je to asi možná trochu poznat. Takže já se s vámi loučím, snažte se užít si ten podzim, i když je trochu pochmurný, už to sluníčko je málo. Užijte si, čtěte si, dejte si čajíček, kafíčko, zapalte si svíčku a udejte si krásné podzimní čtení. Naschledanou.